Musím říct, že jsi mě dostal. Když jsi mě nabídnul procházku na čerstvém vzduchu, představovala jsem si to trochu jinak. Tak já jsem na Honu nikdy nebyl. Snad jednou, když jsme řešili případ postřeleného starosty. Ale to se nepočítá. Ne, to se tady nestane. Jo. Naše Hony mývají takovou zvláštní atmosféru, víš? Jo, takže ty to znáš? Chodil jsem s jedním myslivcem. No teda. Když jsme byli spolu na fotbale, tak si říkala, že jsi chodila s fotbalistou. To jsem mladé, nerozvážné dívče, to už je naštěstí dávno pryč. No dobře, ale rozhodně nepůjdeme na žádné hasičské cvičení. Tomáš to není? Přijde, ale nemá to moc rád. Smysl pro povinnost mu nedá. Pořádek v lese musí. No jistě, jak jinak. A topinka! Nemáš flintu? Ani pištol, tak doufám, že máš aspoň nožík, čo? Nebo obušek. Chlapi, dneska to bude taká honitba, že ani obušok se nám nebude treba, čo? Tohle mi byl čerdlužný, jít na Hon. Já se docela těším, je to zajímavé. Tomášek od malinka nemá rád, když se ubližuje zvířátku, viď? Naštěstí. Jsem se vybavil do nepohody, takže to snad přežiju. Já jsem myslel, že na svého hrdinu Majera jste zanevřel. Tohle je klasika. První díly byly nejlepší. Nic, v pohodě. Jen jsem se díval, jestli nejsem mrtvý. A je. Musíme běžet. To je přece začátek Honu. Přesně tak. No nemůžou. Viděl jsem tu záři. Varovala mě. Musím to zarazit za jakoukoliv cenu, jinak se les pomstí. No ty kráso. Mějte oči na šťopkách, strážmistře Štrosy. Jsem jako na trní, pane komisaři. Doufám, že se podezřelí ukážou, než tu zapustíme kořeny. Já jsem z toho vašeho plánu stále na větvi.
Kdybychom ta prasata vážně dopadli, byla by to neskutečná halus, pane komisaři. Nesmysl. Dopadneme je díky našemu důmyslnému maskování. Pozor, už jsou tu. Toto snad. Nerešti. Nebreška, postav se. Čo ti už úplně hrabe, alebo čo? Prestaň reštať. Postav se, čo ti hrabe, alebo čo? Tady, pan stráž se chákal, se málem nechal zastřelit. Vyskočil na chlapov aj na nás z úštiny. Ty máš šťastie, že to do teba nikto nepálil. Já se nám zkazil lov, nesmí to lovit. Ale co? Les je z toho nervózní. Stromy, zvířata, my, všichni jsme propojení. Uklidni se, Radku. Nenechám je lovit a dělat tady v lese rozruch. Hlavně žádnou paniku. Přesně tak, žádnou paniku, to nikdo nechce. Ale okamžitě s ním do Zoghausu. Co se sakra děje? Ale ne, Radku, ty už si zase narušil. On? Prosím tě. Tomáši, mohl byste se o něho postarat, abychom mohli pokračovat? Nemůžu ho sebrat jen tak za to, že bafnul na myslivce. A co kdybychom měli důvodné podezření, že potřebuje pomoc? Třeba od doktora, no. A potřebuje ji? Radku, tak co se teda stalo? Les. Les se mnou mluvil, Tomáši. Včera v noci. Dal mi požehnání. A řekl, abych šel a chránil všechny stromy a všechny živé tvory. Před tím vaším honem. Promlouval ke mně. A zářil. Ano, ano, tak si to pamatuju. Celý jasně zářil. Opravdu, doktore. Jako by les ožil a snažil se ke mně promlouvat, chápete? Ne. Setkal jsem se s tou jasnou září. Najednou mě osvítila. Já prostě vím, že les volá o pomoc. Došlo k nějaké újmě? Ano. Přišel jsem kvůli němu o sebrané vydání případu komisaře Majera. Ještě jednou opakuji. Došlo k nějaké újmě? Zatím nebyl nikdo zraněn, ale bylo to ochlup. Já vím, asi jsem to trochu přehnal, ale oni to taky přehání. Doktore, les se začne bránit sám, když mu nepomůžu já. A pak to bude mnohem. Mnohem horší. Vypadáte v pořádku. Berete své léky. Samozřejmě, poctivě. Ale to s tím nějak nesouvisí, doktore. Les ke mně mluví. Ale i k vám. Vy ho jenom neslyšíte tak dobře jako já. Zkuste to, doktore. Slyšíte? No, dobře, tak zatím počkejte v čekárně, ano? Samozřejmě. Naslouchejte, pánové. Naslouchejte bedlivě. Doktore, myslíte, že se mu to zhoršuje? Bylo by dobré, kdyby dneska někdo s Horákem zůstal a dohlédl na vývoj jeho stavu v nejbližších hodinách. Možná byste se toho, Tomáši, mohl ujmout vy, pod záminkou, že si počíháte na ten jeho svítící přelud. Kdyby měl akutní záchvat, tak mi zavoláte. Třeba se v jeho okolí skutečně vyskytuje nějaký nový spouštěč úzkostných stavů. Ale bude to nádherná ukázka toho, jak lze zároveň pomáhat a chránit. Hodně zdar. Prosím.
Víš, on Radek je většinu času... Díky. Úplně v pohodě, ale pak se objeví něco. Říká se tomu odborně spouštěč. A to byl ten svítící přízrak, co o něm mluvil? No, to já právě nevím, co je tím spouštěčem teď. To musím právě ještě zjistit. No. Ale mně to přijde hezké. Představovat si, že všechno v lese je propojené a snaží se to s námi komunikovat. Kytky, stromy, zvířátka, všechna síla a energie přírody. Lucie, ještě ty s tím začínej. Mě jenom zajímá, co tam v noci uvidíte. S marmeládou nebo se šunkou? Nic. Se šunkou. Jo. Budu potřebovat bílkoviny. Tak, tady máš. Jsi moc hodný, že na Radka dohlídneš. To by každý policista neudělal. Já taky nejsem každý policista. To je pravda. Je mi to jedno. Les a přírodu nesmíte jen tak využívat. No ale přece malý obchodík s bioproduktami, kde ten přece přírodu chrání. S tím na mě nechoďte. Já moc dobře vím, že vám jde jenom o peníze. Dobře, to je váš názor, ale aj tak nemáte právo sabotovat našu stavbu. Já hájím právo lesa! Čo? Dobrý večer. Všechno v pořádku? No, ani velmi nie, protože tu s pánom Horákom stále ako si nevieme nájsť spoločnú reč. A jestli si myslíte, že k vám budou chodit nějací zákazníci, tak já se postarám o to, aby k vám nepákla ani noha. Počuli jste to? Teraz pozor s takýmito výhražkami, lebo je tu prítomná ruka zákona. S Bohom. Radku, co tady zas blbneš? Tomáši, ahoj. Pozor na tu strunu. Co? Je taková malá pojistka. Jaká pojistka? Mám to napojené tamhle na ten poplašňák. A ty se nemusíš bát. To jenom, kdyby přišla nějaká nečekaná noční návštěva. Aha. Dáš si čaj? No, jestli tam máš nějaký na uklidnění nervů. Jo. Jsi vystresovaný z práce, co? Dám ti vařit vodu. No. Nebude pro mě. Tyjo. Ty si tady buduješ vodní příkop, jo? Radku, měli bychom už jít asi spát. Dneska už asi nepřijde. Nedáš si ještě kafe? Ne. Já si od tebe půjčím nějakou knížku, jo? Jo, posluš si. To je na houby. To je náhodou moc užitečná knížka od jednoho místního vyhlášeného mykologa. Najdeš tam úplně všechno, co tady v okolí roste. Co to? Slyšíš to? Co? To je ten přízrak.
Takže se mi to nezdálo. Měl jsem pravdu. Sakra. Vidíš ho? Jo. Jo, taky vidíš? Jo. Radku, musím vzít kameru. Tomáš, příroda s náma mluví. Radku! Roma! Jsi v pořádku? Ahoj. Na co koukáš? Na nějaký horor? Záznam ze včerejší noci. Pojď sem. Podívej se. Vidíš to? Ano. A víš, co to je? Prase. Přesně. Žádný příznak, ale pěkně vypasený divočák politý nějakou světelkující barvu. Takže Horák si nevymýšlel. Tentokrát měl pravdu. Někdo chce Horáka vyděsit? A tak využívá jeho pověrčivosti a slabé psychické kondice. Tak to bys asi měl dojít na setkání městské rady s občany. Bylo slyšet Horáka řvat přes celou ulici. Cože? Jdu tam. Klíčový důkaz si beru sebou. A přinesí to nové pracovné příležitosti. Nikdy. Nikdy nepovolím výstavbu supermarketu v našem parku. Co to tu trepeš? Aký park? To je obyčajná cháka očka a ty jsi ten poslední, kdo o něm bude rozhodovat. Radku, přece víš, že jsem to dohodnul přímo s ředitelem zprávy CHKO v Rožnově. Les. Je třeba vnímat jako živý celek. No. Každý zásah člověka se na něm projeví jako živá, tepající rána. A kor nějaký odporný supermarket. No dovolte. Aký supermarket, veď je to malý, lokální obchodík, Biofair. Ano, Radku. V tom obchodě se přece bude nabízet lokální zboží. Nebuď tak zatvrzelý, kruci. Takhle snadno se naruší křehká struktura a pospolitost přírody. Přesně takhle. Ale... Mám důležitý důkaz podporující Radkovo tvrzení. Aké tvrzení? Že je to supermarket? Tvrzení, že ho něco nebo někdo v lese pronásledoval. Takových tvrzení tady už bylo. Musím říct, že západ tvého syna se mi opravdu líbí. Kdyby se vychovával malička, možná by si mluvili jinak. Pán strážmajster, můžete mi prosím vás povedať, čo to tu hovoríte? Veď preca pána Horáka nikto neprenasleduje. Práve naopak, on neustále útočí na náš obchod, sabotuje stavbu a škodí, kde může. Přátelé, uklidněme se. Jestli má strážmajster nějaké důkazy, tak ať je předvede. Ano. A teď prosím, pečlivě sledujte. To je váš ranný jogging? Bohužel nahrávka byla, zdá se, zničena. Jenomže já moc dobře vím, co jsem viděl. A je téměř jisté, že se někdo snaží Radka vyděsit prasetem, které je natřené světelkující barvou. No, to je docela zajímavá dedukce, ale co s tím máme my společného? Musíme ulovit to prase a zjistit, kdo za tím stojí. Myslím to vážně. Nikdo nebude strašit lidi v jejich vlastních domovech. To nedopustím. A jak to chcete udělat? Můj první krok bude jednoduchý. S okamžitou platností přikazuju zákaz vstupu do lesa až do odvolání. A to nemůžeš to... Ano! Výborně, ano! Skvělé rozhodnutí!
Bacha, jde. To je jediný argument, na který se zmůžete, co? Vylítá člověka pivo. Ty! A prestaň, prestaň, nechaj ho. Radku, myslím, že si na ně neměl křičet, že jsou všichni buldozerová lobby. Jenže jsem měl pravdu. A toto je důkaz. Vemte si to všechno. Podle mě jste mluvil zajímavě o tom lese a tak. Jsem ráda, když se někdo zajímá o prostředí, ve kterém žije. Fandím vám. Budu potřebovat tvoji pomoc, Radku. Naše nová knihovnice. Posloucháš mě? Už odešla. Radku, prosím tě, soustřed se na chvíli. Jo, jo. Nevzpomínáš si, že by ti v poslední době někdo vyhrožoval? Nebo že by si byl s někým v dlouhodobém konfliktu? Já? Taková dobrá duše? Laštovič. Prosím. Já jsem ho tam potkal, Tomáši. Hned to ráno, co se to stalo? Co jsem poprvé viděl ten přízrak, byl tam? Ale kdo? Jan Laštovička. Pytlák, zloděj a křivák. Prostě nejsvinštější sviňák v okolí. Mám s ním pár nevyřízených účtů. Zastrašoval tě? Mě jen tak nikdo nezastraší. No takhle nějaké nedorozumění jste mezi sebou někdy asi měli. Někdy? Neustále. Dřív jenom kradl dříví z lesa. Ale už jsem ho několikrát viděl, jak táhnul domů i bytosti. Bytosti? Bytosti. Kde bydlí? V Zábředlicích. Tak jedeme. Ale nejprve to nejdůležitější. Děláš? Je můj pozemek. Pan Laštovička? Vidím, že tady máte pěknou sbírku všeho možného. Jo, to mám. A taky, že znáte tady Radka Horáka, strážce HKO. Je to tak? Kdo by ho neznal? Ten chlap má v palici nahoukáno jako cojky. Kroťte se, pane Laštovička. Já jsem tady jako úřední osoba. A co tu chcete? Chci vědět, co jste dělal předevčírem brzy ráno v lese. Co bych dělal brzy ráno v lese? Brzy ráno spím? Viděl jsem tě, jak jsi se vracel z pytlácké výpravy. A nebylo to poprvé. A vy mu jako ty jeho keci věříte, jo? Vždyť je to cvok? Já nejsem pytlák. Nelži, Laštovičko! Myslíš si, že jsem tě několikrát neviděl, jak kladeš oka? Ale nejradši by si pokládal pasti na medvědi, co? Ale žádní medvědi nejsou, ty magore! Takže vy nejste pytlák. A co je tohle? To jsem srazil jelena, no. Kdy? Minulý týden. A předtím Daňka. Za poslední dva týdny asi pětkrát. Mám ho od smůlu. Srazil? A kde máte auto? Nemám, no. Takže vy jste srazil vysokou a nemáte auto. Tak vidíte, jak to mám těžké. Co jste dělal předevčírem v noci? A předevčírem? Mileno!
Mileno! Co chceš? Tady pán policajt chce vědět, co jsem dělal večer. Předevčírem a předpředevčírem. To máte jedno který den, protože s ním je to pořád to samé. Čumí na bednu a chlemtá pivo. Tak to vidíte. Po mně se vozíte. A přitom skuteční pytláci vám jezdí po lese. Ani o tom nevíte. Jak to myslíte? No. Když jsem byl naposledy v lese, nasát čerstvý vzduch, tak jsem na cestě zahlédl nějaké auto. A zaslechl jsem takové podivné kníkání. To by mohlo být to vaše prase. Vám se ztratilo prase. Ne. Prase si žádné nepřinesne. Nebo ty jsi něco střelil, aniž bych to věděla. Já doufám, že jestli jsi střelil prase... Nic jsem nestřelil! To auto, co jste viděl. Neviděl. To auto, co jste slyšel. To je podezřelé. Budeme to muset v lese vyšetřit. A vy... Vy nám s tím pomůžete. Cože? Cože? To je dobře. Konečně udělá něco užitečného. Nechápu, proč řekl tomu špinavému pytlákovi, aby šel s náma. Slyšel v lese to auto, Radku. Potřebuji, aby mi přesně ukázal, kde to bylo. Třeba nás k něčemu přivede. A co, když se to zjevení znovu ukáže? To po něm chceš střílet? Není to zjevení, ale natřené prase. Je to především živý tvor. V lese se prostě střílet nebude. Ne, dokud do toho já mám co mluvit. Neboj. Já na to dohlédnu. Mrkva má ale dosť biednu tu vňať. Pane strážmistr, čím mohu být napomocen? Zdravím. Co vy tady děláte? Zdravíčko, pane starosto. Paní Šindelářová se přijala podívat, jak to vypadá s dodávkou. S jakou dodávkou? Budu dodávat do jejího obchodu zeleninu a houby. A není to střet zájmu, pane starosto? Ale prosím vás, jaký střet zájmu? Já jsem jen drobný pěstitel a navíc zdaleka nejsem jediný, od koho bude naše salaš jako nakupovat. Tak říkali jsme vám, že z toho bude profitovat celý Protějov. No. Ale představte si, že se mi sem dostalo prase a sežralo mi skoro všechny houby. Plod budu muset spravit. A svítilo. Co? To prase. Ne, to prase nesvítilo. Teda, já nevím. Já jsem ho neviděl, no. Našel jsem jen ty stopy. Tak zatím. Ten kučeravý šalát, ten je málo kučeravý, ten neberiem. Ale, a co ty kedlubny? Kedlubny, to je čo? Jej, kaleráb, aha, no. Môže byť, ale so zľavou. Tomáši, zdar. Zdar? Zdar. Deje sa nieco? Ne, počúvajte, strážmajster, tak pustite nás konečne do toho lesa. Do lesa nikdo nesmí, dokud neskončí vyšetřování. S tím já nic nenadělám, chlapi, to je zákon. To myslíš vážně, že se tam jako nikdo nedostane? Tak... Pokud ano, bude mít co dočinění se mnou. A kdybychom vám v tom pátraní mohli pomoct? Kdo pozná les lepší jako my, ne? No.
to možná něco je. Mějte oči na šťokách, strážmistře Štrosy. Jsem jako na první, pane komisaři. Doufám, že se podezřelí ukážou, než tu zapustíme kořeny. Já jsem z toho vašeho plánu stále na větvi. Pytlák, strážce HKO a myslivci. Všichni se navzájem nesnášejí a ty je bereš noci lovit prase? Pod zkušeným vedením policie se i myslivci a pytláci můžou semknout ve velmi úderný tým. Já se jenom strachuju, aby se tam v té tmě nepostříleli. To jsem tak ráda, Lucie, že to říkáš. Mě on nikdy neposlechne. Co to povídáte? Teď právě proto tu skupinu snad organizuju já, aby se něco podobného nestalo. Půjdu tam s vámi. Beru Rozárku k sobě. Cože? Proč to není potřeba? Je. Budeš spát u babičky Marošky, těšíš se? Jo. Výborně. Dost prasárnám na našich stolech. Co? Aj. Dávej pozor na cestu. Co? My jsme náhodou nenarazili na pytláka, co? Ty se tu neofukuj, lebo keď já jednu fuknem, tak uvidíš, kamarád. Chcíte si tu svoji agresivitu táhat do lesa? Chcete, aby byl ještě více rozlobený? Rozlobený. Jako zástupce lesa jsem rozlobený na tohto pytláka. To je šikana. Nemáte žádné důkazy? Hej, poručíku, zakročte. Za prvé, já nejsem poručík. Za druhé, okamžitě všichni sklapněte. Ty vaše hádky jen naruší celou sledovačku. Jak daleko jsme od místa, co jste zaslechl to auto? Co já vím? Půl kiláku maximálně. Dobře. Lejda, tu. Vy dva zůstanete tady. Když uvidíte auto, zapíšete si SPZ-ku. Když uvidíte prase... Žádné střílení. Zavoláte nás vysílačkou a já přiběhnu a chytím ho do sítě. Jo, přesně tak to urobím. A my se půjdeme podívat ještě kousek dál. Co se děje? Tamhle. Vidíte? Za mnou. Kukuřice. Tím se lákají prasata. Jestli sem přijde, tak ho dostaneme. Jsem ti asi 150krát říkal, že tě střílet nenechám. Já jsem ti už 450krát říkal, že ty mi nemáš co zakazovat. Já tady poslouchám pouze rozkazy policie. Ty si fakt myslíš, že nějakého takového, jako si ty, nechám jen tak střílet v lese? Víš co? Tu pušku ti preventivně zabavuj. Mně se jí nedotkneš. Ej, to se... To je po mámě. Kam ti dělíš tam tu pušku? Nech to. Jménem zákona. Nech toho. Sakra chlapi. Nechte toho a uklidněte se. Les nám vyslal svého vyslance. Musíme ho ochránit před nebezpečí. Takhle akorát vyplašíš ty cvoku. Jasně jsem ti říkal, že nedovolím, aby tady někdo střílel! Proboha, chlapi! Jsme to kvůli důkazům a vy! Ne! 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 Fíha, dobrá rána. Ne! Jinak by uteklo. Já jsem ti chtěla pomoct do vaši. Pomohla jsi mi. Trefila jsi ho. Zabila jsem ho. To se někdy při policejních akcích stává.
co se stalo? Máme tu prase. Bejda. Tu. Jděte pro auto. Tohle prase pojede na ústav. Dohodli jsme se, že toto bude budoucí týždeň v středu. No ano, v středu. Já to potřebuji v středu. Do obeda. No, povedala jsem, že v středu do obeda a hotovo. Já se s vámi nebudem na tuto tému viac bavit. Rozumeli jste? Zapíšte si to. Chvíločku. Čo? Musím končit, hej. Na takéto debaty naozaj nemám čas. Dobré, dobré. Áno, áno, dobré. Pan Topinka, ruka zákona z Protějova. Dobrý den, paní Šindelárová. Hovorte mi, Jana. Paní Šindelárová, potřeboval bych se zeptat na pár podrobností. Pan starosta mi spomínal, že pomáháte pánu Horákovi a staráte se o něho. To je od vás velmi šlachetné, protože tomu chudákovi načisto preskočilo. To pan starosta říkal? No, len tak mezi rečou. On v jednom kuse sabotuje našu stavbu. Chlapom narezal dosky, schovává jim náradě a minule do malty priměšal smradlavé vajcia. Však? Hm? Myslíte si, že je pro vás pan starosta Brůžek důležitý obchodní partner? Ano. Takže i on by mohl mít zájem na tom s vámi spolupracovat. A toho otravného Horáka, který dělá pořád problémy, odklidit? Prosím. Slyšela jste dobře. To je to. Já si vyprosím, aby vy jste... Předpokládám, že jste svou nevinu schopna prokázat. Hodlám vás totiž předvolat k podání vysvětlení. Samozřejmě. To je zatím všechno, ale ještě se uvidíme. Paní Šindelárová. Topinka, prosím. Výborně. Hned se na to podívám. Běžná fluorescenční barva. Rozumím. Třeba taková, jaká se používá na reklamní poutače v obchodech? Ano. Ano. Výborně. Budu mít pro vás ještě jeden vzorek. Cože? Co prokázala pitva? Ale tak to je zajímavé. Řekli mi, že ten kanec měl v žaludku slušnou porci žampionu. A nejen to. Vzorky prokázaly
zvýšenou míru radiace. Radiace? No, představ si to. Prý v přírodě existují zdroje radioaktivních izotopů, které se pak můžou dostat do živých organismů. Tím se tě snaží jenom zmást, Tomáši. Teď už mi to do sebe začíná zapadat. Ten nový obchod, naše salaš. Je to určitě jenom krycí název. Krycí název? Pro co? Chtějí nám tu založit tajnou skládku s radioaktivním odpadem. Přímo tady, nám pod nosem, chápeš to? Prosím tě, Radku, radši mi půjč ten tvůj atlas hub. Proto jsem přijel. Proč ho chceš? Potřebuji informace o místních houbách. Říkal jsi, že tam najdu všechno. Já už ho vrátil do knihovny. Proč jsi svůj atlas hub vracel do knihovny, když je tvůj? Ano. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. V rámci vyšetřování potřebuji přístup ke knihám. Hledám jednu velmi důležitou knihu, která může být chybějícím dílem celé skládačky, která odhalí... Hledáte něco konkrétně? Atlas hub. Oh, těch tu máme neurekom. Jsou tam oddělení naučné literatury. A nehledáte zrovna tento? Nepatří do knihovny a je tam zezadu napsané něčí telefonní číslo. Číslo. Mm-hmm. Díky. A tady to je. Jelenka obecná, houba vyskytující se ve smrkoborovinách a kopcích, je schopná vázat radioaktivitu obsaženou v půdě od černobylské havárie roku 1986. V důsledku toho může způsobovat zvýšenou hladinu radioaktivity u zvěře, zvláště divokých prasat, které jelenku na podzim vyhrabávají v rámci hledání potravy. To naše prase se muselo nažrat těch hub. A já tuším, kde. Radku, jdeme. Nic mi do toho není, ale bacha na ní. Cože? Strážmistře, co potřebujete? Potřebuju se tady trochu porozhlédnout, pane starosto. Hledám stopy. Stopy? Přesně tak. Mluvil jsem s paní Šindelářovou o té vaší návštěvě u ní. To je dobře. Moc jsem nepochopil tu vaši vyšetřovací hypotézu spočívající v nějakém spolčení mé osoby s paní Šindelářovou za účelem zdiskreditování tady Radka Horáka. Jde o mnohem víc, starosto. Ilegální uložiště jaderného odpadu. Aha. Jo, jo, tudy se sem ten neřád dostává na moje žampiony. Ale už jsem domluvený s myslivci, že mi ten plot zpevní. Jenže ono sem nechodí jenom na žampiony, pane starosto. O co jde? Jelenka obecná. Houba, která v sobě váže radioaktivitu z půdy. Co pak je to tady radioaktivní? Ten divočák, co jsme ulovili, měl v sobě zvýšenou hladinu radioaktivity. Pravděpodobně z toho, jak se ládoval tady jelenkou. O, žádné jelence vůbec nic nevím. Proč vám ten plot mají opravovat zrovna myslivci, pane starosto? Protože to prase sem zaběhlo z té její školky, která je hned vedle. Takže myslivci mají školku pro divočáky hned vedle. Jo. Tak se tam půjdeme podívat.
No, jestli je to nutné... Je. No, tak jo, no. Ha, topínka. Jdu se vám podívat na prasata. Pročo? Přepočítat. Máte tu nějaké papíry, kolik jich má být ve výběhu? No, někde by to mali být. Tak je ven. Uděláme si inventuru. Tak, měli byste tu mít 3. Tak vidím 2. Třetí je kde? Třetí není. Proč? Ten třetí divočák byl ten, kterého pachatel používal ke strašení tady Radka. Co chlapi, vy jste si nevšimli, že vám chybí? Co na to povedať? A podívejme. A jsou zbytky té barvy. Tak co chlapi s barvou ven? Dobré, tak... To prasa jsme zafarbili my. A na kukuřici jste ho nalákali k příbytku strážce Horáka. Mrzí nás to. Chlapi, proč děláte takové kraviny? Ale starosta, ty sám velmi dobře víš, jaké je to těžké tuto s Radkom, tak jsme ho chceli trošku vystrašit, aby nám svon teraz na jesen dal pokoj. Jo, to měla být taková to legrace. No, jsme to prepískli, no. To jsem si myslel, že budete rozumnější, chlapi. A nemysleli jsme to zle. Nemysleli, ale provedli jste to tak. Trápit taková chytrá zvířata. Natírat je barvou jako nějaké lavičky. Radko, dovol, aby jsme se ti ospravedlnili. Prepáč nám to, fakt jsme se správili jako taky debili. Ty nie. My. No. Tak jo. Tak díky, chlapi. Tak, hoši, pro tentokrát z toho nebudu dělat úřední závěry. Ale... Nezapomeňte, že strážmistr Topinka vás sleduje. Něco vám řeknu. Příští honitba letos bude konzultována tady s Radkem. A nepolezete mu střílet do jeho oblíbených míst. Jasné? Jasný. Od teraz naozaj všetko budeme konzultovat tuto so strážcom HKO. To vám slubujeme, strážmajster. Tak a je to. A ty mi teď konečně přestaneš tvrdit, že les ti dává znamení. Vidíš, Tomáši, les nám odpouští. Nenechá si nic vysvětlit. Teď zase mluví o nějakém dobrém duchu lesa, kterého musíme respektovat a se kterým musíme žít v rovnováze. Já se bojím, aby se zase s někým brzo nedostal do konfliktu. Ale on na tebe dá, neboj. Vždyť ty jsi pro něj taky takový dobrý duch. Já? No. Prosím tě, to by mi ještě tak chybělo. No, tím, jak jsi do všeho tak zapálený, snažíš se pomoct a do všeho jdeš hned po hlavy. Proto tě tu mají tak rádi. Protějovští, Radek i já. Důležité je, že je tady zase konečně klid. O nic jiného mi nejde. To je moje práce. No to já vím. Dobrý duchu lesa. Kozárko! Jsem dobrý duch lesa!